Ghosts and Goblins je hra na hrací automaty, na kterou se hrozně těším. A hned jdu na ní. Protože budeme chodit po hřbitově a zabíjet zombíky. Což je takový aktuální téma dnešních her. Ale potom se dostanu snad i dál, kde už ty zombíci nebudou. Bude tam i něco jiného. Z kontrolu v obrazku podivu je v pohodě. Nemusím ho řešit. Takže já jdu na to. Tady máme bonus životy za 20 000, 70 000 a to je zbytečně moc. Takže já jdu na to. Ukradne mi ďábel ženskou. Já skočím do brnění a jdu si pro ní. Tak. Ještě tady jsou takové věci, že já můžu rozstřelit ten hrob, když do něj budu hrozně dlouho střílet. A on z něj vyleze nějaký kouzelník a přemění mě v žábu. Ale... Počkat. Tady bude flusací kytka nahoře, ale něco mi donesli. Ne, to nechci. To je nová zbraň. Tak nějak nechat po sobě flusnout a pak jí zabít tak, aby mě to nezabilo. Tak je blbej, ten trošku tak jako lítá ve vlně. A občas se nedá trefit. Tady by měla být druhá kytka. Tak vezmu to horem, tady spadnu dolů. Pták ještě sedící na hrobě, takže ten je v pohodě, toho sejmu ještě než se rozletí. A teď tady bude ten ďábel, ten mi trošku bude dělat problémy. Tady nejdřív takhle jako bude sedět, takže já ho hned sejmu. Že on se takhle bojí. Wow, no to jsem přesně čekal, no. Tak na to, já v tom nejsem žádný expert v téhle hře. No, ztratil jsem brnění, ale to si můžu potom někde sebrat, ale k tomu asi nedojde, protože mě zabijou. Takže já takhle počkám, tady můžu přelíst. Asi nebudu skákat možná, i když to, to skákání je bezpečnější. A sakra, tak to je dobře, od teďka už budu skákat. Kolik to má levelů? 6. No, ambici nějak nechoděj. Možná na ně jdu moc rychle. Jo, teď jsem přesně udělal tu blbost, že jsem vylez moc rychle a on po mně flusnul a málo mě to dostalo. Tak, teďka ďáblík. Možná, kdybych tady takhle čekal. To je takový šmejt jeden. Já jsem měl vyhozený ty kůdly. A mačkal jsem ho, on nic neházal. Ale to půjde. To já tady neskončím. Jenom se do toho musím trošku dostat. No, ona určitě na něj je nějaká taktika, ale samozřejmě nevím. Tak a sejmu. No, jsem si nepomohl. No tak, jako jde mi to čím dál hůř, jak je tak jako vidět. Dřív jsem došel k vodě, pak jsem došel k ďáblíkovi, a teď jsem nedošel ani k němu a už nemám brnění. Já on mě zabije, ale když nemám brnění. Tak budu muset být extrémně dobrý a zabít ho dřív. A nebo se pode mnou objeví zombík a sejme mě. No tak to byl jen takový začátečnický test. Se podepisuju, co to je za tenhle výkon. Mě dají podpis, co to má znamenat. Ukažte na kterém místě. Nechci se připovat do prvního levelu, proč bych se připoval do prvního levelu? Co to je za nesmysl? Odmačkat to nejde, nebo co? Nejde. No tak tabulku mi ukažte, já jsem se podepsal jako nic. Nebo jako, co jsem se podepsal? Já jsem na prvním, ježíš, tam není žádná soutěž, tam mají všichni stejný skóre. Jdu na to. Jo, takže za 20 000 bodů mám život a pak za každých 70 000. Takže těch 20 000 toho bych se mohl dožít, ale těch 70 to už nevím. Tak,
teďka už jdu na ostro. Ne, to jsem nechtěl, to se házejí ty pochodně, asi stejně někdy omylem vemu. Takže to taky uvidíme. To je dobrý, že můžu takhle vystrkovat zadek. Tak, já jsem měl sejmout dřív, ale on než se rozletí, jak mu to chvíli trvá. Není úplně pohotovej, jako tenhle ten ďábel. Jak na něj, sakra. Třeba takhle, aha. Takže já ho probudím, otočím se, on bude myslet, že mi skočí na záda a pak ho sejmu. To budu zkoušet příště. Tak, tady budu rozhodně skákat. Žádný přilejzání nebude, i když to jde. Tak. Nebudou tady lítat takový ty budou, který jdou zabít jenom ze zadu. Ale mě o to nejde je zabíjet. Mě jde o to, aby nezabili oni mě. Teď jsem nevěděl co, všude bylo něco a takhle to skončilo. A šel jsem zpátky úplně zbytečně pro nějakou blbost. Tady budou lítací kuřata. Teda nevím, co to je, já jsem tomu odjakživa říkal kuřata. Sejmulo mě to. Kuře mě sejmulo. A když je tam nechám rozlítat, tak nevím, co s nima. No, tenhle nese kýbl na hlavě. Kudličky jsou rychlí, ty jsou dobrý. Myslím, vzít můžu. Jau, ty kuřáku jeden. Počkej, tady se děje nějaká divnost. Já nedávám dolů a furt jsem dole. To jsem nevěděl. Já když furt střílím, když si kleknu a furt střílím, tak můžu pustit ovládání a jenom střílet a on je furt skrčený. To je pro mě novinka. Hele, já mám furt tuhletu zbraň. Skákat naštěstí můžu jenom jedním směrem. Jako stylem. Že i když držím dlouho ten skok, tak skočím furt stejně. Takže tady nemusím nic řešit. Furt je to stejný. Asi zabije. Já jsem věděl, že jsem se měl... sakra. Musím ho skrčit. No a tady bude boss. On po mně hodí ty vidle. Uteč. Kuře by mělo utíct tu bose. Au. No, kuře mě tam obtěžovalo. Konec jo. No, u prvního bose. No to jsem se stejně na automatech asi dál nedostal než jsem. Jsem nahrál 10 000, jsem nahrál méně než předtím. Zajímavé. Ale za tohohle se dostanu. Kdyby tam nelítalo to kuře, tak by to mohlo být v pohodě. To prostě jenom ustřílím toho bosse. A jdu do dalšího levelu. Ale možná už mám taktiku na toho ďábla. Ono vypadá, že tenhle ten, co mi ukradl tu ženskou, že to je ten ďábel, ale to není on. Ještě bych mohl tady vyzkoušet vystřílet z toho hrobu toho joudu. Změním se zpátky někdy? Měním. Au. Sakra, jsem nemusel. Tady určitě zase... Ne. Ne. Někde jde z něčeho vystřílet možná brnění. Ale to nevím teda. To už jsou věci, které neznám. Že jde někde normálně sebrat, to vím. Ale že by tady v tom prvním levelu šlo někde vysekat z něčeho, to teda nevím. Takže jak jsem to udělal? Jsem to udělal takhle, pak jsem se otočil. On šel po mně. Ale tohle nedělal. Já jsem byl asi otočený díl. No, bude to těžší. Jinak tuhle tu hru jsem hrál ještě na nějaký jiný platformě, možná na C64 nebo na něčem. Tam to bylo jednodušší. Tam jsem se dostal v pohodě dál, protože kratší levely, méně nepřátel a všechno. Tak. Nevím, jestli mám brát tady ty bonusy, ono stejně
jsem se k tomu životu ještě nedostal ani, akorát mě to tady zdržuje. Ne, se mi klube pod nohama. Tak, musím být díl otočený asi. Aby on si opravdu myslel a věřil tomu, že mi skočí na záda. Ale není dobrý. Tohle bude v pohodě. Tak ještě jsem se mu pomstil. Tady už budou kůřata. Tohle bude horší. Tady už bude boss. Nebude. Já ještě přijdu o tuhle tu... No jasně, o obrnění přijdu. Můžu skočit dopředu, otočit se ve vzduchu a zabíjet je na druhou stranu. Já jsem dával dolů, jsem to nestih. Z nějakého důvodu. A myslím, že jsem to jako stih, ale nestihla to ta postava a ani nevím, jestli by mi to pomohlo, protože jsem byl tam na nějakém kopečku. Ne, trošku mi ošahal záda. Au, ježíš, takhle trapně. Vstávej. Je tady boss, slyším jeho hudbu. Co tam dělá to kuře? Vždyť s těma kuřatama jsem tam nikdy problém neměl a teď jsou tady furt. A dokonce jsem dostal živo. Ne, nedostal, ale překonal jsem se. No, to je nevím, já bych jako problém sakra. Neříkám, že jsem v této hře jako expert, ale že bych tady měl chcípnout tolikrát. Nechci se připojit. To se mi úplně nezdá. Já jsem na ty kuřata moc hodnej. Musím je sesmažit a pak si smažím toho bose úplně v klidu. A úplně nejlepší je dojít tam s tím brněním. Cože? On zalez do země před mojí střelou. Ha, jsem měl pohotovej reflex. Tak, nebudu se vracet, žádný zdržování. Teďka moje oblíbená taktika. Sakra, ono mi to nevyšlo. Proč jsem skákal? Mě zabije. On mě normálně zabije a mu do toho ještě skočím, aby to měl lehčí. Tak já nevím, já jsem asi moc brzo vyděsil. Já jsem musím koukat díl na druhou stranu. A nebo to bylo kvůli tomu, že tam les předtím vždycky ten zombík z druhé strany. A že na mě byly dva, tak... Ale se mi nezdá. Že by to mělo takový zákonitosti. Jo, musím díl koukat doleva. Takže tohle bychom měli, to si můžu škrtnout, tady ten čas, tady tu část levelu. No, tady se nesmím nechat přejet tím, co jezdí až dolů. Jen třetí často. Ano, přesně tohle nesmím udělat, takhle jsem to chtěl demonstrovat názorně. Tohle už jsem demonstrovat nechtěl. Tohle byla čirá blbost, tohleto. Ne. Parchante, tak jsem se na něm pomstil. Kuřata. Dejte mi sem ty kuřata, já tady skuřím, že nebudou vědět, čí jsou. No, to mi to jde, to se mi to líbí. Tohle už se mi nelíbí.
Ono mě nezabilo hodný kuře. Boss. Jenže je tady kuře. Vypadlo. Kuře vypadlo. Takhle se dá krásně zabít. No teď už je to ono, takhle se mi to líbí. Vemu si klíč, automaticky dojdu do dveří a jsem v dalším levelu. Tak, tady budou věže. A takový nepříjemný lítající mrchy. Padající plošinky. A nevím kudy kam. Teda vím kam mám jít, ale nevím kudy se správně mála chodit. Rychle pryč, to bylo blbě. Jsem měl nejdřív zabít. Cože? Ježišmarja, když se sem konečně dostanu. Já jsem se ještě nedostal k tomu jednomu životu. Který mi to má dát. Za 20 tisíc. No ale teďka už to půjde v klidu. Nechci se připojovat. Ale potom bych se mohl připojit a zkusit to se dopřipojovat až do konce, jestli by to šlo. Jestli bych to dal. To bych asi stejně nedal, protože musím ten celý level, nebo nevím jestli celý, projít na ten, na ty tři životy a to asi nedám. No uvidíme, zkusím to a uvidím, kam se dostanu. Každopádně na automatu jsem se dostal maximálně do toho druhého levelu. Co mám zalez do hrobu? Nebo do země? Před tou mojí střelou. Tak, jestli ten ďáblík teďka bude fungovat na tu moji taktiku. Funguje, ale nechal jsem ho vystřelit. To jsem nevěděl, že bude hned dělat. A už mám zase holej zadek. To není. Ono mě to vysadilo. Ne, proč já jsem se tam otáčel? No, ta plošinka se mnou dojela do té levé strany a vysadilo mě to na ten břeh. A já jsem se chtěl otočit doprava a tím jsem spadl z té plošinky, nebo z té země dolů. To nebylo dobrý, už jsem viděl, že dělám blbost. Někdy dopředu vidím, že dělám blbost. A už tomu nedokážu zabránit. Takže zase mám holej zadek, tady furt zalízá v nebi do země nepřítel. Tak teď jsem to zmrvil. Teď vystřelí. Vystřelil sice později, ale dopadlo to úplně stejně. No tak já mám zase poslední život. No jsem myslel, že to projedu bez ztráty. Jak je vidět, tak se nedaří. Protože co se tady děje? Tady se dějou blbosti. Úplný. Ne. No. Jak můžu takhle hrát? Hlavně by to mělo být jedno tady v tom levelu. Protože tady to musím bez zranění dokázat. No, tak teď už to nedokážu. Ta moje taktika nějak nevychází na tohle toho prdolu. Nechci se připojit. Jsem málo čekal. Ale já na to přijdu. Možná mám ještě popojit doleva víc. Bych měl víc času. A hlavně tady nedělat blbosti a nestrácet tady brnění na nějakých trapných zombících. Tak. To je pohodička. Co to je? 10 000 jsem dostal. Nějaký král nebo co? Taká soška. Ty šmejde.
Jak se tomu vyhnul? No konečně, no a stejně mám pobrnění, aspoň jsem tady. Ten zlej plošinka. To jsem určitě chtěl říct. No, jsem tady a už tady zase nejsem, už zase jedu od začátku. Je, nože. No a dali mi tady hodně bodů, to bych měl přežít, abych dostal ten život, což je mi stejně k ničemu, ale aspoň bych měl vyšší skóre. Nože, mám v prvním levelu, to se mi líbí. Nech mě. Tak. No, tak to jsem čekal už moc dlouho. A dostal jsem život. Tak první věc dokázaná. Teď mě tady smete tenhle ten. Proč tam lezu, když... Já si to ještě řeknu, teď mě tady smete, on mě smete. Tak když to vím, proč tam jdu? Já jsem doufal, že nemám pravdu, no. Tak když člověk bez hlavě nevěří tomu, co říkal. A připouští si chyby. Tak to takhle dopadá. Kdybych si věřil, že mám vždycky pravdu, tak takový blbosti nemůžu nikdy dělat. Já se vracel už. Já jsem to viděl. 21 tisíc, no, mám nejvyšší skóre zatím. Dobrý. Rychle pryč. Nejdřív poleze podle mě dole, to kuře. Ono střílelo. Ale to bych měl ještě dát. Teď na tom nic není tady. Bych nesměl zapomenout, že tam bude tenhle ten... Co to je? Je to kytka vůbec, to zelený. Dobře, tak teďka ukončuju pokusy a teďka už hraju vážně. To můžu takhle urychlit, tak tady čekám hodinu. Tak. Teďka žádný hovadiny a normálně hrát. Normálně jako člověk. Odbouknu zombíky, seberu, co tady je po cestě, nebudu se pro nic vracet, protože to nepotřebuju, tak jsem se hned vrátil. No co? Já hraju sám proti sobě. Já sám sebe neposlouchám. Nechci to. Tak. Mě tady leze pod nohama, radši ho odbouknu. A měl se zakope do nebe. Nezakopal. Co zase dělá, když jsem koukal a byl jsem, asi jsem byl moc daleko, no. Ale žiju. To bych mohl mít checkpoint tamhle někde za touhle plošinkou, až tam dojedu. Jo, to by mohlo být dobrý. Tady nesmím chodit dál, tenhle by mě sjel. Tak. Tam je kytka. Už není. Tady budou kuřata. První pojede spodem. A druhý vyjede nahoře a vystřelí. To udělal i minule a já mu do toho znova vlezu. Jak úplný pako. Takže. Tady bude kytka. Zatím pojede dolů, dole a nahoře nevyskakovat, protože střílí tak. Tady bude kytka, ale na to se musím schejbnout. Co to tady děláte? Já vás musím pozabíjet, to jinak nejde. Chtěl jsem na vás být hodnej, jsem přítel kuřat. Co mě tady bude bombardovat těma vidlema? No, hodnej boss. Tak se mi líbí.
No, je to úplně jednoduchý, tak já nevím, co tam dělám. No, tady nesmím být zase tak rychle, jinak to dopadne jako minule. Vyskočím, vyskočím, vyskočím sem. Nahoru nejdu. Zabiju kytku. Co byla předtím ta chyba? Počkat. Co to tady vyvádím teďka zase? Úplně to samé jako minule. Já jsem myslel, že můžu skákat i dolů přes ty plošiny. Tak to je nějaká zase zrada. No, tak to bylo chytrý. To bylo opravdu chytrý, tohleto. No to nesmím, to by spadlo se mnou. On mě furt sleduje tenhle ten. Nějaký ďáblík zase. Tudy jsem nikdy nechodil takhle blbě. Tady jsem no, asi chodil, nebo já jsem chodil asi hore, nějak nevím. Ale už jsem tady. Je polezou s bokem. Asi až z tědlech. Já jsem ho chtěl sejmout, to jsem měl udělat dřív, a ne, že mi tam skočí pod nohy. Konec, no, to jsem se dostal do poloviny, no, úplně do poloviny, nevím. Ale už mi to začíná jít. Já stejně si myslím, že mám takovou šanci dostat se maximálně tady v tom levelu na konec a tam nevím ani, co je. Ještě to zkusím. Tam jsou potom takový hodně výdržný golemové. Který blokují cestu z žebříku nahoru, což není úplně dobrý. Tak uvidíme, jak to půjde teďka, ta taktika na toho ďábla. Něco mi neseš? Kudličky, tak se mi to líbí. Rychlejší a účinnější bych řekl, že jsou, a jestli ne, tak jsou minimálně rychlejší. No a je to asi v háji. To můžu rovnou zabít, ne? Já s ním mám furt problém, s tímhletím ďáblíkem. Já mu nechci říkat ďáblík. Ale zase ďábel, to je takový, jako že mu to bude zvyšovat sebevědomí, to taky nechci. Potřeba takový Jouda, to by bylo dobrý jméno. A teď začnou kuřata dole kuře, nahoře kuře, hele, 10 litrů, vypadní. Teď už tady nevím, jak budou chodit. Budou chodit blbě, že je netrefím, no. Tak ani kudličky mi nepomohly. Ale tady je totiž... Když to člověk... Vůbec, podle mě, když člověk vůbec nezastavuje těch kuřat a sviští dál, tak oni budou chodit možná furt stejně a nic ho tam neohrozí. Takže já, když se tady zastavím a něco tady začnu vymýšlet, tak to je ten nejhorší, co můžu udělat, si myslím. No, teď se mi tady objeví. Proč ty lezeš sem dolů? Jdi do háje. Kůře tady otravuje, ono mě sejme, já to vím. Tak a je tuhý. Nevím teda, proč z toho bose vypadne ta soška, když si ji nemůžu sebrat a hned zase zmizí. A život, jo. To už jsem dostal předtím, ne? Jsem dostal 5000 a už jsem měl... No, každopádně mám dva životy. Co můžu takhle vylíst? Tohle se střelím všechno. Dojím, že jsem to tady dělal nějak jinak. Ale rozhodně úplně blbě. To jsem měl sestřelit a pak tam teprve skočit. A tam furt lezu hned. Protože tu kytku dol, tu druhou kytku jsem nesestřeloval. Nebo koliká to byla kytka. Teď zjistím. Tudle jsem sestřeloval. Ale tudle dole jsem nesestřeloval. Takový pocit. No, jsem si vzal ty blbý zbraně. Tohle zabiju, protože tam teďka nic neleze, když s tím počítám, že tam něco vyleze. Teď tady leze. Tak, no takhle nějak si myslím, že jsem to dělal, akorát jsem tam nestál půl hodiny. Jako teď.
Tak to jsem nečekal, že vyberu. Proč jsem se otáčel na druhou stranu, mohl jsem žít. To bylo odvážný. Možná bych to měl takhle přeskočit. Jdu pryč. Tak. On se otočil. To jsem nevěděl, že dělají. No, tady už byly ty obludy. A za nima bylo přeskakování a pak byl nějaký boss a pořád nevím jaký. Chci se připojit, ještě si to dám jednou a pak se budu připojovat. Tak pojďte, nějak nelezete, bojte se, co? Ježiš, to bylo těsný. Myslel jsem, že to stihnu tu kytku sejmout dřív, než vystřelí, ale jaksi se nezadařilo. A teďka největší kámen úrazu. Já možná musím vystřelit doleva, protože jinak on mi nevěří. A začne zdrhat. Takže tyhle ty dva skokaní... Tomu třetímu nesmím věřit, tak. To půjde znova. Teďka neskákat na to druhý kuře. Jak jsem to tady pokosil. Dělal jsem dekuřizaci. Teď mi dělají něco podobného se mnou. Tak. Ale možná jsem to stihl sebrat. Tu sošku. Tak fajn. Teď aby se mi povedl tenhle přeskok velký. Výlez a přeskok. Tak. To se mi ale ještě nic nepovedlo. Takhle. Jsem dolů. Tamhle nikdo neleze. Jak to, že tam neleze? Pořádku, ať neleze. Tak, to se mi povedlo. Ďáblík, jestli vyleze a dožene mě. Já už jsem myslel 10krát, že je po mně. Jsem tam musel nechat takový krásný prsten. Tak. Teď je tady potřebuji všechny sejmout. Teďka nevím, jestli tady někdo poleze. Asi ne, že oni se dají zabít přes zeď. Jenže on je tady u toho... Teď mi dojde čas, pokud mě nezabijou. Ježiš, já ho tam potřebuji nalákat. Blbče. No, tak to je blbý. A teďka ho sejmout. V pohodě. Tohle sejmu v pohodě. Dalšího. Neseš. No, tohle bude horší, jestli mi přijde dozad tamten, ale on mě nevidí asi, jsem daleko. Asi jdu dobře, snad jdu dobře. Jsem sem asi nemusel úplně sem nahoru. No, samozřejmě, že ne. Jsem šel úplně zbytečně. Teďka tenhle mě tady bude terorizovat. No, aspoň jsem si nabral body a mu málem mě dostal. Rychle, dokud je daleko. No tady nevím, co s tímhle, tak to nevím. Je po mně. Ale nemám brnění. Já tady spodu. Tyhle ty plošiny, tady si můžu takhle spadnout, když je pode mnou. Ptáci, naváděcí ptáci. No, prachy, ty si vemu. Zase, naváděcí pták, pojď. Kolik mám času? 30 sekund? Měl bych v pohodě, ne?
Červený pták. Kolik těch plošin tady je? Já už myslím, že bude konec. 20 sekund. Ještě si vám pytel peněz. Tak, a tady bude boss. A ten mě zabije. Už mi dochází čas. Jo, jsou tady dva. Au. Stejně bych to nestihl. Tak tyhle nevím, jak mám zabít. Tak tady je moje konečná. To je konečná. Akor ještě z takovýhle dálky mám jít. Tyhle ty nemám rád. Poprčic. Zeběj mi se, sakra. Pořád tady není, ten dole. No, tady jsem udělal chybu, že jsem šel nahoru zbytečně. No, že tenhle ten blbec. Vůbec nikam nebudu chodit. Budu normálně dál. No, tady zrovna musím, sakra. Ježíš, já myslel, že je tam zeď. Já myslel, že je tam zeď a ona je zastaví. Ona je nezastavila zeď. No, ta zeď tam je, ale... On jí normálně prolez? Co to mělo znamenat? To mi teda vysvětlete. Teď si to vemu 5 kilo jenom. Jak to, že oni můžou prolízat zeď a já ne? Tohle je zeď? Ona tam nemůžu. On si tam klidně šel. Tak, a máš to. A sakra. To není dobrý. To jsem nevymyslel nejlíp. Au. On tak je po mně. Je po mně? Je po mně. Stejně nevím, jak zabít ty dva bosse. Tohle bylo geniální zase, to se musím pochválit. Sekera, to asi nechci, nevím. Určitě si nechám tohle. A umřu. Jako vždy. Vypadni někam. Zabije ze zhora. Já si do toho vlezu sám. Tak se na něm aspoň pomstím ještě. A nikdy jsem tady zatím neviděl ten... Tak, ho zabiju přes zeď. Já můžu aspoň zabít, ale... On může jí projít. Nikdy jsem tady neviděl brnění, že by šlo sebrat. Ale vím, že to jde, nebo aspoň by mělo teda. Tak a tam radši nechám tohle, ten letěl nějak divně. To bude chodit sem tam, no, tak co já s tímhle mám dělat, ale? Tak. Tak mám času hodně, no, tak to můžu umřít normálně. Mě zabijou ty ptáci, zaručeně. To nejsou asi naváděcí, oni prostě jenom letějí šikmo. A nebo že by letěli přibližně na mě. Nevím, každopádně se mi nelíbí vůbec. No to času zase není tolik úplně. No lítaj nějak na mě. Ne, mě to skočilo blbě. No to stejně umřu dřív, než je zabiju, takže... Čas úplně řešit nemusím. Zkusím nějak takhle z dálky, takticky, jestli nebudou blbí. Vypadá to, že nebudou. Hele. Že by. Já ho dostal. Už mi docházel čas. Uha, tak to jsem nečekal, že se dostanu až sem. Co pak je tady?
Já tady už to neumím, tady to neznám vůbec. Zombík! Já jsem ho zabil, jsem se rozmachoval. Co tohle to? To je asi něco jako ten hrob. Jdu nahoru. Zombíci, nechte mě, já jsem tady novej. Hele, tamhle dole, jo, to střílí. To něco střílí. Tohle bych si vzal, děkuji. No, tam se mi nechce úplně dolů. Já jsem měl jít asi jinudy, tady mě to zabije. To střílí z obou stran, no, samozřejmě. Hop. Povedlo se, ještě žiju, ale dlouho to trvat nebude, kolik mám bodů. No, na druhý život nemůžu pomýšlet. Tam je zase ten netopér. Ne, takhle trapně mě podvrtal. No, no takže tohle bylo asi moje maximum. I když teďka, jak se to opakuje, tak člověk se učí a dostal bych se dál. Možná bych se dostal i dál na jeden kredit. Tady to nevypadalo úplně tak strašně zlé. Tady začínalo nový prostředí. Ale já už se budu připojovat. Jak se mám připojit? Hej, připojte se! Já jsem se nemohl připojit. Jak je to možný? No, tak mi nic jiného nezbývá, než to zkusit znova. Já jsem se chtěl ještě podívat dál, tam začínalo takový pěkný prostředí. Tam na konci, myslím, je drák, tak na to vůbec nevím jak. Zase začínám básnit. Tak uvidíme, jestli tady zúžitkuju moje zkušenosti z minula. Z minulý hry. No, tady jsem říkal, že budu muset střílet doleva, aby on si myslel. Ten je tak blbej, že si nic nemyslí. Tak, stejně to schytalo. Ty nezívej ptáku a jdu dál. Zatím dobrý. Zatím to jde. Ještě ale vůbec nic neznamená. Kuře dole, neskákat. Jsem to nesebral, nevím proč. Nevím, proč mě to sejmulo. Nic nevím, ale v pohodě. Tady je boss. Kuře mě tady zabije. Nezabije. Tak tohle bych měl už dát. Tyhle dálky snad nestřílí, mám takový pocit. Už se nedozvíme, hlavně, že v hrobě. Teďka musím vyskákat tam nahoru, nejít hned, se střelit toho v tom okýnku, skočit dolů a jsem v půlce. Řekne se to dobře, praxe bude horší. Takhle, tady zabít kytku, vyskočit nahoru. Tady spadnou dolů, trefí to v tom okně, kde nevyleze. Ano, přesně tak to má být, že tam nevyleze, když jdu dobře. Tak. Teď už se dostávám do starých kolejí. A tady mi ty koleje někde skončily. Hezky. To teď jsem se sem dostal jak profík skoro. A tady s tím blbcem nevím, co mám dělat, abych odlákal pryč. Mě tady veme brnění. Nechal jsem ho tam a nestihl to. Byl radši. Já jsem ho měl zabít přes dveře, že jo, tady to. No, to jsem měl udělat, to jsem neudělal, tak to byla chyba. Ale ten největší podvod je, že on si chodí klidně krsty zdi. No a co tady s ním? Teď poletí pták. Ještě doprava, tak. Čum dolů. No, nečuměl, ho zabiju rovnou. Tyž, nejde. No ale už jsem zatím a když tak bych nešel odsaď, že ne?
Já bych šel sakra před ním a... No, to je zrovna blbý. Nevadí, nedá se nic dělat. Musím hrát s kartama, jaký mám. Jo, to jsou blbý karty tohle. Já jsem měl nějaký cinknutý. Tak hezky mi to šlo. Jdete pryč všichni. To nechci. Život? Slyšel jsem nějaký cinkání. No jo, život. Pojď. Ty blbče. Já bych tady potřeba nějakou rychlejší zbraň a ne tohleto pomalý. Třeba ty nože. Fuj. Ještě není. Tohle zabiju. Jen tak teda. Já myslel, že bude daleko, že ho nebudu zabíjet. Tak to už jsem se viděl po smrti. Neúprostný. Jde přes mrtvoly moje. Vypadni za roh, za dveře. Tak. Ťapi pryč. Nebudu se s ním obtěžovat. Jenže mě vyslíkli z brnění. No, tak mě málem vyslíkli z života. Ten pták. No, já jsem nevěděl, jestli doleva, doprava. Tam je ještě druhý. Je tam schovaný. Není. Je? Já to moc dobře věděl. Tady potřebuji čas, rychle, nemůžu tady takhle dlouho čekat. Musím vyskočit. Tady spadnu. Ale mě to sejmulo. Tak, 50, no to ani nestihnu, i kdybych to přežil. Takže tady musím po jednom. Velký šutr, druhý velký šutr. Já ho trefuju strašně málo a všechno mimo, úplně blbě jsem to udělal. Co to bylo, druhý velký šutr a pak vyleze nebo něco takového? Teď začínám hrozně moc daleko. No, kudličky, to se mi líbí. No, to je pořádná rychlost. Tak ty nahoře se odlákej hrozně rychle. Ale na blbou stranu jdeš. Uf. Co ty, kam budeš? Sem, takže já jdu pryč. Už jsem. Je tady někdo za rohem? Není, nahoře je, toho zabiju. Doufám, že mi na to bude stačit. Tak to bylo taky těsný. Bude tady někdo? Samozřejmě, že jo. Zdá se, že opravdu ty kudly jsou o trošku účinnější, takže je to lepší. No a tady s tím zase bude problém. Tady ztratím čas. Pak mi tam nestačí. Tak to bylo těsný. Minuta 30, to by docela šlo, ne? Nemusel být zase úplně jako její hrozný problém. Ptáci, vypadněte. Rychle to potřebuji přelíst. Tak, ptáka sejmout. Sejmul jsem ho i na dálku, tím šetřím čas. Musím čekat, až odstartuje. No, jsem tady 50 sekund. On je to takový normální. Co to bylo? Ježišmarja, no tak teď jsem ztratil 10 sekund zbytečně. Tak první šutr, tamhle ta skála, první šutr, druhý šutr, třetí a teď někdy. To nebylo dobrý. On má u sebe kýbl, skočil mi s kýblem i na hlavu. Kdyby tam nebyl tak krátký čas, tak bych měl čas si to připravit pořádně. Oni mi zůstali zase zbraně.
je sice dobrý, ale když si omlem vemu ten oheň, který nechci, tak pak je blbý, že mi zůstane ten oheň do další i po smrti. To není dobrý, to bych nezvlád. Tak to je už špatný tohle. Zabít bose. Bez toho, abych měl brnění. Co to jde, ale... Trochu se toho bojím. A hlavně tohohle se bojím. Tohle je tady úplně nejhorší. Čem se zase vrátí, no. Co já tady můžu dělat v takovém případě? No, lepší tamhle dole, kdybych šel doprava a počkal na něj, ale byl teďka daleko, to jsem prováhal, ale vyšlo mi to. Tohle jde proběhnout, tady ty výtahy určitě mnohem, mnohem rychlejší, jenom já to tady dělám takhle strašně pomalu. A ještě nebezpečně. No, už jsem měl jet nahoru s tím výtahem a ne tady takhle čekat na ptáka. Já myslel, že jsem ho trefil. Ale když už jsem zjistil, že jsem ho netrefil, tak jsem bohužel už šel. No a jak se tady připojím, to mi vysvětlete. To mám kredit ještě. A teď zmáčknu start. A nic. Moment, stop pauznu. Podíváme se tady, co to má znamenat. Coin, service, flip screen, životy, bonus, obtížnost. Jak to, že se nemůžu připojit, kruci? No nejde to, nejde se připojit. To jsem teda blázen, proč to nejde? No tak si to dám ještě jednou. Když se chtěl dostat do tamtoho hezkýho levelu, tam byly takový pěkný barvy. A já jsem tam přímo chcípnul, takže jsem to ani neviděl, ale pamatuju si to. Ne, že bych se tam někdy dostal na automatu, ale protože v té Maringotce se tam někdo dostal, nebo se tam připojovali. Ne, brnění. Hele. To jsem si ho užil dlouho. Někdo, že tam vypadlo, ale nějak někam jsem střelil. Pane bože. Já to tušil. Už když jsem skákal, tak jsem si říkal, ta plošinka občas, když tam byla díl, tak jezdila takhle dřív zpátky. Asi bych neměl hned skákat a měl bych trošku počkat. Tohle všechno mi prolítlo hlavou, když jsem skočil. Au. Zombík ho zachránil, to je. Oni spolupracujou. Tady ho takhle klepnu, takhle jako střílím do zombíka. A on přiběhne a chcípne. Ale tu střelu jsme neměli v tom plánu vůbec. Dobře, já si jim v ohně, ať si je taky jednou užiju. Třeba zjistím, že se to s nima hraje líp. Sice si myslím, že nezjistím. Teďka kvůli tomu tady umřu u tohohle polobose. Co oni si tady mysleli, že s ním tady budu dělat? Já nevím, proč mě tady musí vždycky někdo slíknout. Tak, teď je to v pohodě. To
konečně jsem zase jednou chvíli dál. A takhle daleko úplně zase jsem chtěl bejt, nechtěl. Až ho hrobě. Tak já jsem se nedostal z prvního teďka. Proč já se nemůžu připojit? Já tomu nerozumím. Proč? Chce to po mně, abych se připojil, ale připojit se nemůžu. Co tady mám za klávesnici českou? Mělo fungovat. Tak já jsem myslel, že se dostanu ještě někam dál tím připojováním. Jedna nebo dva hráči, protože tam hodně kreditů. Teďka zmáčknu start a normálně se odstartuju. Ale když se chci připojit, tak smůla. Takže jsem v té tabulce nebyl na 20 tisícema. Tam byl nějaký CPM, to jsem nebyl já přece, nebo jo. No já jsem byl asi všechno, tam bylo 10 tisíc, jo. Na všech místech, no. Jo. To jsem všechno já, i to CPM. To CPM je, když neměním svůj podpis, tak jenom ho odmačkám, tak je tam asi CPM. No takže já si tam dám start. No a teď se můžu pekelně soustředit maximálně. Ale proč se nemůžu připojit, to jsem teda nečekal. To je nějaká zrada úplně divná. Ne taková ta normální zrada jako běžně. Ale kudlička. To bych to měl se teďka dostat co nejdál. Ale bych byl úplně spokojený, kdybych se dostal na konec. No, ani ne nakonec, ale ještě tam, jak jsem se dostal. Možná kousek dál, no. Do toho zeleného prostředí. No tak se to. Ale to ještě není problém. Ještě teď bych se mohl dostat úplně nakonec. Kdyby mi to skočilo, tak jo. Tady se radši nebudu odvažovat chodit spodem, protože tam je to mnohem nebezpečnější díky té kytce tady nahoře, kterou hned sejmu. Ona po mně jinak střílí a zabije mě. Proto chodím vždycky tady nahoře. Tak byli poznat začátečníci na automatech. Když šli, normálně nic zlého netuše. A samozřejmě tam na začátku nešli po žebříku nahoru, ale šli rovně a hned chcípli. No jo, ale to já jsem opravdu ale chtěl se dostat tam. Co teď s tím budu dělat? Hele, 10 tisíc. Krále jsem dostal. No teď, když mám poslední život. Už mám jeden život. Už nemám poslední, ale předposlední. Tak vylez, ať zalezeš. Co když prostě na něj takhle naběhnu, on se ani nespamatuje. On třeba na mě zapomene. Já ho netrefím ani jednou, dvakrát jsem ho trefil. No. A zase tady nic na sebe nemám. Teď nevím. Vypadá to bezpečně, ale radši jsem počkal. Tady musím počkat na třetího, jsem mohl podskočit, málem mě to sejmulo. Tak jsem se pomstil. Kůře, za mnou, přede mnou, nikde nesmí stát, nebo si vemu oheň. Já žiju nějakým zázrakem. Kde je ten boss, už mě zachrání od těch kuřat. No,
Jednoznačně. A když se moc vrátím, tak oni tam začnou zase lítat. No, tohle je úplně jednoduchý. Ty další dva bossové jsou horší hlavně kvůli tomu času. Že já musím spěchat a neumím to. Neumím to spěchání. Tak, rychle nahoru, nahoru, nahoru. Posunout to, sejmout to. Nahoru, nahoru. Spadnout dolů, ale ten neměl vylíst. No, tak teď už jsem háj. On zrovna vyleze tam, kam já skáču. To je úplně naschvál, naprogramovaný. Když oni si řeknou tady, když on nabourá, tak pak mu tam pošleme tuhle příšeru, aby do ní přesně skočil. Se vsadím, že takhle přesně to je. Takhle jsem to měl neudělat. Jožišmarja. Tak a teďka druhá záhada, jak se připojit v téhle hře. Co tam může být za problém? Se podepíšu. Kde mám ten podpis? Tamhle dole. M. Tady jsou dvě tlačítka. Šipky. Start. Ne. Hele. Já jsem se připojil. Já jsem zmáčk start, když se to odpočítalo úplně na nulu. Zázrak, můžu pokračovat, uvidím zelený level. To je teda dost divný připojení. Bojím se, že se mi to víckrát nepovede. Ale musím hrát s tím, co mám. Dobrý. Tohle radši zabiju, kdo ví, co by tam vyved. Paráda. A dokonce mám i kudličky. Necháváte otevřený okna, když umřete? Co to máme? Jak jsem nestihl si přečíst, kolik mi to dalo bodů, vypadalo to jako 600. Teď bych šel takhle sem dolů, ale to ještě není konec, nebo je? Ale tam na konci nic není. Teď jsem zbytečně ztratil čas, ale tady bych stejně čekal. Ty parchante jeden, já jsem myslel, že tě to... vyresetuje. On vždycky chvíli jde, pak hodí dopředu, jak jsem myslel, že když ho trefím do hlavy. Takže pak házet nebude. Chvíli zase. On to bylo úplně jedno. Teďka nikdo z tohohle okna nevylez. Jsem byl připravený. Nebudu si to brát. Ono to střílení totiž není úplně jako jí rychlý, jak to vypadá. Že se dá tak rychle opakovat. No někdy to jde, ale někdy se dostanu do takového stavu, že to střílí hrozně pomalu. Tady bych měl sestřelit tohle, který tam teďka není vidět. Ale tam ani asi nepřijde, no. Tak koukám. Tohle zabiju v pohodě. Tohle bych měl zabít v pohodě. Ale ten jeden... nejhorší tam zůstalo. Tuhej. Možná nemám střílet úplně nejrychlejší, jak to jde, ale tak jako se správnýma prodlevama. No, to bude asi ono. Zdá se, že to funguje. Nemačkám úplně nejrychlejš, ale akorát tak, jak bych měl. Chtěl jsem to si to zkrátit, abych to měl rychle za sebou, tak se mi to povedlo. Aspoň vyzkouším střílení. Zase z toho dolního okna nikdo nejde. No jo, to je ono, tak teďka se budou dát zabíjet rychlejš. Nebo aspoň spolehlivě, že tolik nepůjdou ke mně. No, nesmím tak rychle mačkat. No to je nová věc, jsem objevil. Leze? Asi, že ne. No jo, on se skoro ani nepohne potom. Paráda. No tak to je v pohodě.
No, tak jako úplně v pohodě to není, ale je to mnohem víc v pohodě, než co jsem tady předváděl předtím. Odpál. Pane bože, on tam bude chodit sem tam. A mu zdrhnu. Tak to bylo těsný. To už těsnější nešlo. Já tady nebudu vymýšlet blbosti. Úplný. Nějaký takový menší blbůstky bych mohl vymyslet, ale jako úplný kraviny zase ne. Jsem říkal, že jsem měl nalíst na tu plošinu hned poprvé, tak to zkusím tady praktikovat. Se mi povedlo celkem. Přistál jsem čumákem přímo na plošinu. Času mám dost. Paráda. To vypadá slibně. Hlavně nemačkat strašně rychle. To je první hra, kde tohle to snad platí. No a jsem tady. Tady s těma netopejrama nevím, jaký byl problém. Ty mi žádný problém nedělali vlastně. Co bych šel tady spodem? Nebude to mít pro mě nějaký špatný důsledky, protože tam byl ten střílecí semafor, kterýho jsem pak nemohl zabít a mě sejmul, takže radši jdu spodem. Tamhle toho tam můžu nechat nahoře, tady bude ten druhý. No jenže mě tady oklíčili do prči, co tam tak hezky šlo. A tady začíná to modrý prostředí, teda zelený. Hele, štít, co to je? To nevím, to si asi nepamatuju už. Ale nemá to dlouhý dosah, snad to bude účinný aspoň. Je, tady je to pěkný. Jábel. Jsem mu seštítoval. Tady budou další, ještě potom dva na jednou, mám takový pocit. Kůře, viděl jsem, jak se klube kůře. No mě podebralo ze spoda. A na toho bose taky nevím už jak. Což jsem asi nikdy ani nevěděl. To je účinný. Proto to má asi tak malý dosah, že se to musí nějak vykompenzovat. Co jsem si to vzal? Pryč od kuřat. Těch ďáblíkových, který mě sejmul. A pokračuju dál, další kuřata, nechci, nepůjdu po žebříku, půjdu sem, to bude moje smrt. Ježíš ďábel, to taky krásně přežiju. Jsem nějak daleko. Ježíš další, kolik ještě jich tady chtějí dát? Ne, zase mě podebral, oni mě podbírají. A sakra, chci muset připojit. Zase operace, když tam hodím peníze, nevím teda kolik. Kolik jich tam bylo. A vždyť tam hodím ještě jedny. Teďka hodím minci. Ještě jednu. Teďka start nic nedělá. Musím počkat. Já to budu radši mačkat furt. No jak to? Tak já nevím, jak jsem to dokázal předtím. No jestli to mám držet, ten start. Ještě to zkusím držet. Poslední věc, co mě napadá. No ale toho bose asi nevím, jestli zabiju, protože to je nějaký takový ohnivý, myslím, lítací drak. Jako když tady dělám takovýhle hovadiny. Ale dostal jsem ho. Ta taktika funguje, akorát, že on vystřelí a je po mně. Takže to je taktika úplně na prd, takhle se to dělat nemá. Už bych to musel vyčíhnout tak, že nestihne vystřelit. Nebo vymyslet něco jiného. Teď
těžko něco vymýšlí, když půl hodiny trvá, než se k němu dostanu a pak hned umřu. Hele, kudli. No, aspoň takhle. To hladání. Když se krčím, tak není moc akční. Takže. Jak to, že mě teďka sejmul, když tam jsem stál i minule. Dobře, musím jít dopředu a podskočit. No, ale už odsaď. Takhle ho podskočit mám. A ne tam čekat v prostředku. Už nemám žádný život. Nevadí, už jsem vymyslel, jak se připojit totiž, takže mi to vadit nebude. Jak to, že on, já jsem byl nějaký opožděný, tak jsem chtěl skočit znova, to jsem skončil v díře. Teď se jdu připojit. Budu držet start. Držím start. A nic to neudělal. Tak to taky není ono. Tak já opravdu nevím. Tak ještě zkusím opravdu rychle mačkat na konci toho odpočtu. Nebo zmáčknu oba starty. To je nějaká ptákovina. Já mám pocit, že tam problikla ta obrazovka, co se objeví potom, co se ukončí ten odečet. A pak jsem se připojil. A to může znamenat cokoliv. Je, já jsem si byl jistý, že ho sejmu. Že jsem si říkal, měl bych skočit, ale já ho s tím ho zabít. Hele. Hned mi to zničil, ale aspoň nežiju. Ani dva štíty nestačily. Tam to hodí asi brnění, když tam nechám žít toho ptáka a jdu dopředu, nebo úplně náhodně. Nebo vylezu na hrob a vyskočím, něco takového, myslím, se tam někde možná nějak někdy dělalo. To se těžko zjistí, to bych se musel podívat na nějaký let's play a studovat to. Nechám tam ptáka. A je tady prdlajs, tak to nebude ono. Ježíš, to jsem to zmáčk. Tak, ale jako aspoň jsem se dostal do toho zeleného levelu, kam jsem se chtěl podívat ještě znova, to je jako fajn. Ten drak by mě asi stejně taky zabil. Že bych se stejně možná dál nedostal, ale mohl bych to aspoň párkrát ještě zkusit. A třeba se dál dostat. Teď jsem úplně na něj zapomněl. Hele, co to bylo za taktiku? Zapomenout na něj a pak ho zabít? Dobrá taktika. Jsem vymyslel taktiku, aniž bych myslel. Tak a tady toho podskočit. No, on lítá asi po každý trošku jinak. Teďka by mě úplně sejmul. Tak, kuřecí zóna. Tenhle si jde dolů, sejmu, hotovo. Jsem si to klidně sebral. Mohlo být cokoliv. Jděte do háje. Oni mě poslechli. Tady jsem byl na kopečku, já jsem si to myslel. Na tom kopečku. Už jsem za kopečkama a pod kopečkama. Game over. Se připojím do prvního levelu. Jak bych to mohl udělat? Zamačkám tady všechno.
Pak budu mačkat tu jedničku. Ne. No, tak teda opravdu, ale nevím. Poslední pokus dám. Protože opravdu netuším, jak se tady v té hře mám připojit. To možná bylo napsané na tom automatu. Bych se taky mohl podívat, jestli se to tam nedozvím, ale se asi nedozvím. Nebo to vyhledat na internetu, jak se připojit ve hře, co tady zatrapnou. K otázku, to tam ani nebude. Ne, já jsem chtěl jít k němu vlastně. Tak jsem šel k němu, on si set a bylo po něm. Paráda. Tak se mi to líbí. Tak si připravím. Tak ještě jednou to tady zkoušejte. Kuřecí zóna. Mi to vyšlo, no tohle to nechci. Krucina, kdyby to tam nebylo, jak jsem žil. No, to hodili do cesty ještě taková dlouhá zbraň. No, víc jsem tady rozhozený. Už je to dobrý. Deset litrů, to proto se vrátím. Když se tady nechám narodit kuřata. Vyčistil jsem to. Budu mít klid na bose. Tak, konečně. No a teď tenhle ten začátek, kolik mám životů, maximálně tak jeden nebo nula, že jo? Asi jeden, který jsem dostal teďka, na těch 20 litrů. Tady rychle nahoru, sejmout. Tady rychle nahoru, to už bylo moc, ten jeden skok navíc. Takhle skočit a jsem tady. No, nebylo to úplně hladký, ale takhle nějak to má zhruba vypadat. Vždyť jsem ho sejmu. Tak pojď, já ti naklepu takhle pomalou střelbou, že se ani nehneš z místa skoro. Což jsem tady vyvěštil krásně, no tady už to nebude dobrý. Hele, ono mi to taky vyšlo, to by mi nikdy předtím nevyšlo. Tenhle bude zalezlej zase vpravo, že ho ten nikdy nevyleze. No, to krásně to funguje, krásně kraj. Někdy být lepší znamená být horší. To je asi moje moudro, bych řekl. Takový. Minuta 33. To už jsem tady. To nebylo dobrý, jsem měl jenom spadnout. On mě ujel výtah, mohl jsem mít náskok. Netrefil jsem ptáka. Tohle bych mohl přeskočit, ale bojím se. Radši se budu bát. Než to zalomit do hrobu. Mám tady zase tu minutu. Jsou kopečky, takže stačí skrčit. Může maximálně skočit na hlavu. Tak to byla pohodička. Ale já jsem u netopejru. Nevím, jak se to stalo. Doufám, že se mi tady nevyklubete. Tak tady teda půjdu spodem tentokrát. Jako minule. Ne, to nebylo chytrý.
To bylo přímo blbý. Nechat si je tam v zádech. Co to je? Já to přežiju. Jak je to možný? To jsem teda nečekal, že to přežiju. Jednak, že to bude takhle střílet, jsem nečekal, a že to přežiju, jsem taky nečekal. A tohle jsem taky nečekal, že se tam od někud tak strašně rychle vyhrabal, nebo kde se tam vzal. Jsem vůbec neviděl. Ale že ty netopejři jsou na to, abych nemohl skákat. Ne, co to? No, střevíc za pět, za, už ani nevím za kolik, ale za hodně. Za 800 dokonce. Tak musím dávat bacha, co se tady bude klubát. Já jsem dával bacha, ale musel jsem to přeskočit na nějakou stranu, no, tak. No a tady nebudu mít štíty, takže já se vlastně dál nedostanu. Ty štíty mi pomáhaly zabíjet ty ďábly. Ďábel nese u sebe kýbl. Přejede mě a je po mně. Ještě mám život. Tohle zelený prostředí se mi snad líbí ze všeho nejvíc, taky dál jsem se asi nikdy nedostal. Ani na emulátoru. Kuřata. Mě se něco podebere, tady je to takový ten podbírací level. No, teď to říkám. Celou dobu dávám pozor. No pak, když už se chci odhodlat, tak mě podebere, kuře. No jo, tak tady jsem měl jedinou šanci s těma štítama. Protože zabíjet tady toho ďábla jen tak neumím. Ale já jsem nahrál nejvíc za tenhle pokus. To se pořádně podepíšu. Tak. To by bylo všechno. Ještě se zkusím připojit a to mi zase nevíde. Opravdu, když hodím peníze, tohle, obě tlačítka najednou, oba starty, tak budu mačkat. Ne. Ne, nedá se připojit. Nevím, jak na to. Možná je to tam napsané na té obrazovce hned potom a já dávám něco jiného. Protože jsem ji nestudoval. No takže, co bych o tom řekl? Řekl bych o tom, že je to super hra. Parádní grafika, parádní zvuky, všechno parádní. Takže o tom asi víc nejde říct. Pamatuju si to z Maringotky, jak to tam furt hrálo. Nebo jak to tam hráli ostatní, nebo jak já jsem to zkusil, tam jsem to asi mockrát nehrál. Takže to mám zažraný zároveň v hlavě. A už jenom když slyším ty zvuky, tak je to super. Tamhle ty další levely, to teda nevím, jak. To je zajímavý, možná, jestli se mi ta druhá polovina hry za tím zeleným levelem, tam jsem se vůbec nedostal teďka. Že se mi moc nelíbí, jestli je to z toho důvodu, že v Maringotce jsem ji nikdy neviděl. Ani já jsem se tam nikdy nedostal. A nebo jestli je to tím, že je vošklivější. A to se nedozvíme. Teď se dozvíme, co se tady napíše. Nic. Tak to je záhada, jak se tady mám připojovat. To bude něco tak strašně jednoduchého, že to neumím. No můžu si tam sbírat různé zbraně. Můžu sbírat různé bonusy. Když rozstřílím hrob, objeví se tam kouzelník, nebo co to bylo, promění mě v žábu. Což jde přeskočit, ono hodí takový kouzlo. A když mě to trefí, tak se změním tu žábu, jak se mi stalo na začátku. Ale když to kouzlo přeskočím, tak se to nestane. A nevím, jestli za to mám nějaký body, protože vím, že na automatu tohle lidi úmyslně dělali. A nevím, jestli jenom tak pro srandu, anebo kvůli bodům. A hele, to spad nějaký bonus. Jsou tady různý jaký skrytý bonusy, kde se, hlavně s tím brněním, kde se objeví někdy, a nevím kdy a jak, když někde nějak skočím, anebo někde někam dojdu, anebo je to prostě jenom náhodně, když nemám brnění, tak někde náhodně spadne. Nepřišel jsem na ten systém, jestli jo, nebo ne. Koukám, že s tím demem, tím tou ukázkou té hry,
si moc práce nedali, protože zase to vypadá, že ta hra vůbec jako nehraje úmyslně, ale že jenom náhodně dává na nějaký strany, střílí, skáče. No, protože vůbec nereaguje na ty zombíky, na ty hroby. Se otočí úplně nesmyslně, že tam nikdo není a střílí do nikam. Ale mně se prostě tato hra líbí. Víc než ten druhý díl, i když ten druhý díl má lepší grafiku a všechno asi. A už mi přijde jako i moc zbytečně překombinovaný. Tohle je tak krásně jednoduchý. Má to docela dobrý ovládání. Nemůžu teda si tam volně skákat, jak chci, jakože bych vyskočil a v půli toho skoku si to rozmyslel a otočil to třeba zpátky, anebo jenom vyskočil a spát. Ale vždycky musím vyskočit a takhle dopadnu. Jakmile vyskočím, tak už to nejde ovládat zkrátka. Ale ve vzduchu se můžu ještě otočit. Ten skok poletí furt stejně, ale já se můžu otočit a střílet třeba na druhou stranu. Což je super. To se dá hodně využívat. A s tím ovládáním mám jediný takový menší problém, je když si klekám. Tak když si kleknu a střílím a přestanu si klekat a střílím furt, tak on zůstane klečet. Což je takový jako neúplně intuitivní. Protože bych čekal, že se jakmile přestanu klečet, tak se zvednu. I když střílím. Já ještě tady zkusím jednu věc. S tím otáčením, když klečím, jak to tam je. Já klečím a nemůžu se otáčet. To je druhá věc. Jo. Takhle normálně se otáčím, ale když klečím, tak se nemůžu otočit na zemi. Ale zajímavý je. To je ještě zajímavější, než to vypadá. Protože teďka se otáčím, jenže já teďka nic nedělám. No já se skrčím, pustím, tak on se zvedne. Skrčím, dám nahoru, hned se zvedne. Když nedám nahoru, tak se zvedne až za chvíli. No nevím, jestli to... To je asi stejně rychlý. No, možná ne. Ale když se skrčím a střílím, tak on je furt skrčený dolů. A teďka, když dám doleva, tak se můžu otočit. To je nová věc? To je zajímavý. Ale proč je to takhle udělané, to je zbytečný. Akorát komplikuje věci. Kdybych se mohl normálně, když jsem skrčený a furt držím skrčení a mohl bych se k tomu otáčet na zemi, tak by to bylo mnohem lepší, protože občas já se chci skrčit, střílím skrčený. Chci se otáčet během toho, co jsem skrčený, a když pustím to skrčení, tak se chci stoupnout automaticky. Nechci pořád být skrčený, dokud střílím. Takže tohle je taková trošku komplikace, to je asi jediná věc, co bych tomu vytknul. Protože to tam vůbec nemusí být tohleto. Jestli je to nějaké jako omezení, tak bych to chápal. Že to jako vyplynulo, že to tam nechtěli takhle udělat, ale z toho, jak to naprogramovali, tak se to tak stalo. Ale jestli to dělali úmyslně tohleto, tak nevím proč. Spíš bych řekl, že to bylo náhodou. No a potom to připojování, to teda nevím, co to má znamenat, jak to má fungovat, proč mi to nefunguje. Většinou. No to bych se ještě mohl vygooglit. Ale to se asi nedozvím, nebo jako může s tím mít ještě někdo jiný problém než já. Já zkusím najít, jestli to najdu. Ani to nebudu přepínat, protože... Ghost and Goblins Continue. A je tady nějaký otazník. To ani nemusíme rozklikávat. Jak sakra se připojit po tom, co hra skončí? Co skončí hra Ghosts and Goblins? Ne Ghouls and Ghosts. Continue play se zobrazí a odečítá se z 9 na 0. Ale zmáčknutí jakýhokoliv tlačítka, vhození mince, player start 1, start 2 a tak dále, nemá žádný efekt. Takže tady má někdo stejný problém, takže já to nakonec musím rozkliknout.
před 17 lety odpověděl. Tak dlouho, jak no, tak asi tak. Ježišmarja, tak což je? Když máš kredity vhozený, což jsem měl, tak musíš držet skákání a střílení a k tomu zmáčknout start. Jako fakt. A proč to tak je? Tady píšu. Proč to tak je? No, tady někdo říká, že díky tomu hráč, který stojí za tebou, nějaký škodič, nemůže jenom zmáčknout první tlačítko, aby ti odstartoval novou hru. Ale když já se tím tlačítkem chci právě připojit. Jakože že by mě připojil, i když bych nechtěl. To je nějaký moc divně komplikovaný, no ale... Tak já to ještě vyzkouším. Je nám asi jedno, proč to tak je. A hlavně, tak na tohle bych teda nepřišel. Ono to asi bude, jak jsem říkal, napsaný nebo na tom automatu. Tak ještě to zkusím. Ještě díky tomu budu asi 300 hodin hrát teď. Už jsem to chtěl ukončit. Třeba se dostanu dál. To jsem ale... To bude nějaká blbost, to se přece nemohu v životě jednou rukou zmáčknout. Obě tlačítka a start. To mám úplně jinde ty tlačítka. To nejde zmáčknout ani jednou rukou. A přesto jsem se jednou připojil. Uvidíme. Já jsem chtěl jít až úplně k němu a takhle ho zabít. Zajímavý. Začíná fungovat úplně primitivní taktika. Já jsem tady s brněním. Co se to děje? Kdybych to začínal umět hrát. Takže kůřecí zóna. Zpátky. To jsem měl takhle jenom. Tak. Sejmout. Jsem právě ve vzduchu vystřel zpátky, jak jsem o tom mluvil. Ty taky. Už je parádní věc. Cože? Já jsem tady nabůstěný jako nikdy a on mě normálně dodělá. Za to mohlo zase to kuře. Kuřata to tam komplikujou občas, no. Teď jsem se trošku tady zazmatkoval, no, a takhle to dopadlo. Už mám zase jenom trenky. Co to tady? Jo, ale teď to spadlo. 10 000. No, jsem myslel, že 100, no. Chtěl trošku víc. Ale mám nože, teďka je to dobrý. A umím se připojit, si myslím. No, na první pokus jsem se dostal hned dál, jenom jednou jsem umřel. Dostal jsem život, protože jsem sebral 10 litrů, jinak bych měl teď 16. Takže teďka nahoru. Sejmout. Nahoru, sejmout. Jak to? To nemělo takhle fungovat, ale žiju. Mám tady checkpoint snad. Dobrý. To nebylo dobrý. Nějakým zázrakem jsem to ještě vybral všechno. Sekera, to jsme ještě neviděli, hází se obloukem, mám takový pocit.
Ale rozhodně tak nutný to není vidět zase. Možná, že by mi to tady pomohlo. No tohle už nepřežiju. Tak to jsem si mohl vzít. Až tam příště padne sekera, jak si vemu, abych viděl, jak vypadá. Tak jsem sem. Tak tam byl nějaký hodně rozjetý. 5 kilo jenom. Aspoň nějakých 1500 to mělo být. Tam nechám. Nevím, proč ho vlastně furt zabijím. On se mi to vymstí. Teď zabiju tohle přes dveře. No a ten jeden je tam zakuklený, to pořádně nevím, jak na něj teda. To je furt taková trošku záhada, když on si tam náhodně chodí. A mu asi neuteču, když jde doprava. Tak teď bude chodit sem tam. Teďka mu uteču. Jsem ho mohl i zabít, teďka tam bylo dost času, ale nechtěl jsem se zdržovat. Tak jsem to mohl vzít takhle. No, kdybych zase, tady jsem to měl přeskočit a rovnou nastoupit. Jestli by to šlo. Nevím, jestli by to šlo, ale mohl jsem to zkusit. Ježišmarja, co jsem to vyvedl. Jsem myslel, že tam proskočím dolů, ale já jsem proskočil nějak na to. A radši už to nebudu řešit a mám docela dobrý čas. Extra hodně času. No, docela pohoda. Já furt žiju na jeden život? Mě to nějak jde od té doby, co jsem se naučil připojovat a ještě to nepoužil. No, i zombík se mě bojí, radši zales. Nejdu nahoru, vím, že jsou tam poklady. Ne. Ježišmarja. Stačí být v klidu, jenže nevím, jak tady ty ďábly mám zabíjet bez toho štítu. No a ještě bez brnění. No a ještě když mi dali tuhle blbou věc. Vyleze s kýblem pode mnou a dá mi to rovnou. Tak to už jsem myslel, že je po mně teda. Jdu k tobě a zabiju tě. Hezky, za 10 litrů. 58 tisíc, jsem se překonal. Kuře. Tentokrát jsem ho tam nenechal machrovat. To už jsem myslel, že je po mně. No. Zase kuře. Podbírací kuře. Měl jsem jí dál. Spomně o jeden skok a pak je zabít teprve. Ale už jsem dál. Jdu k němu. K němu nebát se a zabít ho. Ono to dokonce snad i funguje. Tak vyděsil, že jsem radši skoro ani nic neudělal pořádně. A teď nahoru. Utíct. Zabít ho. Zabít kuře. Oni jsou tady noví, no tak to jsem nečekal. Vzpomínali za 800 na... Střevíc, no jenže tady nemám brnění, takže to se mi stane osudným. Jsou nahoru nějaký cesty, kam se nevydávám. Já žiju. Jsem se naučil zabíjet vlkodlaky, nebo co? Kam to jdu? Teď tady, on mě sleduje. Kam šel? Já jsem je bagnul. Bude tady boss. Aspoň uvidíme bosse. Já mu mám se střelovat odsas asi. Do hlavy to vypadá, že mu to nic nedělalo. Takže teď. Musím držet první a druhý tlačítko. A start. A k tomu start. No jo. A jak se to mohlo předtím povíst, když na to potřebuji takovýhle chmat? To teda nevím.
Pojď. Boj se. Teda, nebo já nevím, co on dělá, ale já se tě nebojím. Jdu k tobě a ty mě zabiješ. Mhm, to už známe. No tak já nevím. Myslel jsem si, že když se jich nebudu bát, takže to půjde. Už si to nějak nemyslím. Já už nevěděl, že tam hned už bude. Neznám na něj taktiku. Na toho prvního, nebo když je tam takhle připravený, tak ještě jo, ale tenhle ten už je tady nastartovaný. Tak nevím, no. Tak stejně asi se dál nedostanu, no. No, musím ho dostat tady na tu rovinu, aby... To nějak přeskočí, než to tady zabíjet takhle trapně. On na mě plivnul, jinak už bylo po něm. Takže zkusím. Dostat ho na tu rovinu teďka. Tady má smysl s ním bojovat, i když podle mě je to blbost. Kdybych se skrčil, byl nějak blbě. No teďka je tam dobře. Tak on neví, jak má stát, abych ho mohl zabít. Tady je taky rovina. To není dobrý. Nevím, jak prostě na tohle ďábla. Zkusím jednou rukou, že... Takhle a takhle. No taky to jde, ale tohle jsem rozhodně nedělal, takovýhle chmat palcem držet dvě tlačítka. Nevím. Nevím, co s tím dělat. Nebylo kuře. Co když já to takhle přeskočím, tak mě to zabije, no. To je blbý. Tady by možná byly dobrý ty pochodně, protože se hážou tím obloukem. Bych tam uházel takhle ze spoda. No tak dál to neuvidíme. No. Já nejsem schopný se tam dostat, protože tenhle mě tady oddělá. Nějaký zázrak. Jo, ono to zabíjí jenom, když bliká, se mi zdá. Tak bohužel připojení nám asi nepomůže. Zkusím to ještě jednou úplně naposled. Kdybych věděl, jak na tyhle ďábly, jak by to bylo v pohodě, ale když mě tady očesají o všechny životy a minimálně o brnění. Netuším, co s ním. Kdyby tam nebyl nastartovaný, tak zkrátka zkusím prostě jít do něj. A nezastavovat. Že on už je nastartovaný, ale ono by mi to stejně nepomohlo, tam to byly podle mě náhody. Teď
teď bude další, no. Teď do toho taky nemůžu jít, no. Se mě zasedne a konečná. Ale přitom samozřejmě to bude úplně jednoduchý, no. To je naprosto jasný. Teď jsem ho krásně zabil. Tak tady kuře mě tady zabije úplně trapně. Tenhle mě vždycky zasednul, tak já jdu teďka jinam. On se ještě vrátí, když už se mi povede přeskočit. No to by bylo teda všechno, já ještě jednou se připojím a jenom zkusím zabít stejným způsobem. Toho ďábla, jestli si to ještě pamatuju, jak jsem ho zabil teďka. Jsem šel furt takhle pryč, ne? Nebo co jsem to tady dělal? No, stejně mě sejmul. Na mě vždycky zasedne, tak já půjdu zpátky. A když začnu střílet na druhou stranu, tak on opravdu se míň bojí a jde si sednout a jde mi na záda. Ale že bych to dokázal nějak využít, protože když rychle se otočím. No jo, je to tak. Tak se určitě má zabíjet, se má takhle nalákat. Jsem dělal na schvál, no. Jsem zkoušel se novou taktiku, jestli nejde zabít no, takhle rychlejiš. No, mě sejmul zádama. Tak ještě poslední život. Tak jako když budu střílet sem, tak on... No jako funguje to tak nějak, ale naučit se to ještě využívat, to je druhá věc, no. Takže to by bylo Ghosts and Goblins, všechno už jsem k tomu řekl. Na tomu dám hodnocení super, samozřejmě. Parádní hra. Je vidět, že na tohohle ďábla je tady nějaká taktika. Evidentně je. A nebo je to ještě mnohem jednodušší, že stačí jenom k němu jít a sestřelit to prostě. Jako tady těch několik jsem takhle sejmul, jak jsem se jednou dostal k tomu drakovi. Jak jsem jenom šel k ním a prostě jsem je zabil. A dá se to naučit, že je to pak úplně jednoduchý. No ale když to člověk neumí, tak se to naučí, tak se to učí hůř. No. A když, jak je vidět, dostanu se sem a ani nekonečné připojení mi nepomůže, protože zkrátka neumím zabít tohohle šmejda. Ale za mě teda parádní hra. Kromě toho, těch nějakých maličkostí v tom ovládání, tomu vlastně nemám co vytknout. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hry, neboli hru, no hry, ale hru, na příště. Nejdřív teda tady z hracích automatů vymažu GNG. FGGG. To někde musí být a to nevidím. Jo, to je GH? Ne. Jo? GH, už jsem to tam někde viděl. Tady. Ghosts and Goblins. No. Potom to tady odečtu. Vezmu. Hodím to do stroje. Řičím to, ať je to víc vidět, i když dole je to trošku oříznutý. A vylosuju platformu, za který budu hrát hru příště. Což bude... Lynx. Takže Lynx.
Kde ho máme? Tadyhle. A tam je teda pár her, snad nejmíň ze všech platform už. Nebo i předtím, od začátku. No, tady je to krásně vidět, ty hry. Tak co to bude? A bude to Centipede. O tom jsem minule předminule mluvil, nebo kdy. To je ta hra za hracích automatů. No, ta mě zrovna moc nebere. To je taky taková klasika, ale ještě klasičtější než Ghosts and Goblins. Ale to má mnohem jednodušší grafiku. Tady to bylo krásný. Tak uvidíme, jak to bude předělaný, jestli dobře nebo špatně. Já bych mohl dát tady Hide. A to by se mělo odebrat, aby se znova nevylosovala ta samá hra. Zkusíme to. Takže teď je tam o hru míň. O to, co? Nejsou zamíchaný? Nejsou, jo. Centipede tady není, tady už je jenom chips. Takže první náhradník. Stun Runner. Stun Runner. Tak to netuším. To bude nějaký běžec. A teď je otázka, jestli poběží jako zleva doprava, anebo dopředu, že to bude nějaký pseudo 3D. A druhý náhradník. Gates of Zendokon. No tak to vůbec netuším. No, Gates, to mi trošku připomíná nějaký dungeon, ale to nebude určitě. No, mohl by taky bejt. To by mohl, ale asi nebude. Ale jinak vůbec netuším, co by to mohlo bejt. Takže tohle můžu zmenšit. Tady na tom odkazu, který je i v popisu videa, dá se na něj kliknout, nemusí se opisovat, najdete seznam všech mých videí. Můžete si tam pořídit nějakou odměnu a odznak tady dole pod kameru s nějakou unikátní věcí. A já budu příště hrát na Linksu. Ale on tady zůstal ještě to z minula. Na Linksu budu hrát stonožku Centipede. Centipede. Nebudu hrát za stonožku, ale ta stonožka tam, myslím, nahoře chodí. A já do ní ze spoda střílím. Ale na tom Linksu mám dojem, že to bude otočený na bok. Myslím, že jo? Možná. Takže budu ze strany střílet doprava. Zleva doprava. Protože to má ten vysok, že to má být jako na výšku ten displej, tak proto se ta konzole otočí na stranu. Myslím, že jsem to někde takhle viděl a myslím, že to bylo zrovna tady na tom Linksu. Takže uvidíme.